Vítejte na mém YouTube kanálu, welcome on my YouTube channel. This video, the first part of this video will be in English, in my Czech English, better to say. So I hope you will understand, and then I will go on in Czech, because this subwoofer is for sale and I will sell it here in Czech Republic. So dear friends, I can say I'm a little tired with the subwoofers, because this is the next piece of active subwoofer which is not in okay condition. It has some technical problems. I found it here in my listening room. Anyway, beside I was looking for other devices, and then I see there's subwoofer Canton. I don't know how long it's there. It was there about 1, 2, 3 years, and I have looked in the list of devices. I didn't find it there. It has no my yellow label on the box, so I think that I didn't have it up to now here on the table. So I put it here, connect into the electricity net, and connect the signal from normal CD player. And you hear that the sound goes from it, some sound. But in the beginning, when I switch it and connect it for the first time, about 3 minutes ago, the sound was very, very, very weak. It's also weak now, but the sound was much more weak. And when I put the camera on the stative on the tripod, the sound goes up. Volume is now higher. I don't know why, but as you can hear, it's maximum volume. So it's not okay. Crossover and volume knob. So the sound is not okay. And I will not open it, because if I open the subwoofers, I always see that the amplifier looks very good, because there is no dust inside, and the speaker is always anywhere in the backside, and I cannot see it. So I don't have time to open it, and I will sell it as a device for service required. So this is the type, and also like say the type Canton ASCD101. So and now I will go on in Czech. I'm sure that the audiophiles, which are looking the subscribers of my YouTube channel, who likes the normal old and good audio, will not like it. I also don't like such a subwoofers, but bad. So I will go on in Czech. Tak, přátelé, tady máme na pultě další kousek aktivního subwooferu, v tomto případě Canton ASCD101. Můžu říct, že jsem z těch aktivních subwooferů nějak poslední dobu otrávený, protože vždycky, když to položím tady na pult, tak půlka z nich má technické problémy. Jo. Někdy se zadaří a jsou v cajku, ale minimálně prostě půlka z nich je k opravě. Když se podíváte na můj web angelikaaudio.cz do rubriky subwoofery, tak tam uvidíte prostě vždycky nějaký šlapek v opravě. Nevím, prostě jsou to... Mám pocit, že to jsou prostě nějaký, že se dělají poslední dobou nějaký samý strágory. Takže v tomhletom případě, jak jsem říkal, nevím, jestli jste to, teda asi jste to pochopili s tým mojí Czech English, něco jsem tamhle vzadu hledal a vidím tam subwoofer Canton. Jo. Žádný čísílko na tom nebylo, žádná ta moje žlutá lepička, nic. Tak jsem se podíval i do seznamu a asi jsem to fakt tady ještě na pultě neměl. Takže jsem ho tady, jsem neleněl a postavil jsem ho tady, když už jsem měl vystěhovaný nějaký věci. Označil jsem to teda pořadovým číslem 177-128. Zapnul jsem to do sítě, pustil jsem signál a zvuk z toho šel
strašně potichu, ještě po, ne, že by to teď bylo hlasitý, ale ještě podstatně slabějíc, než slyšíte teď. Tak jsem dal kameru na stativ a najednou z ničeho nic se hlasitost zvuku zvýšila na tu úroveň, která je teď, takže už to hraje hlasitějíc, ale stejně je ten zvuk mizerný. Otvírat to nebudu, protože tam stejně nic nevykoukáme. Zesilovač bude vypadat krásně, protože dovnitř se žádný prach většinou k němu nedostane a reproduktor tam bude asi někde utopený až zádu. Takže jako doprodej jako zařízení k opravě. Jo, hlasitost maximální takhle. Tady je výhybka, čili 150 Hz a maximální hlasitost, minimální, maximální a ještě sjedu tady výhybku. Jo, kontrolka nám svítí, to nám nějak reaguje na zapnuto i na auto. Jo, když to přepnu na auto, tak v pohodě. Tak, ještě můžem zkusit stáhnout volume, dáme off. Takže vidíte, svítí nám červeně kontrolka, dáme to na auto a spustí se nám to. Ještě můžeme zkusit hlavní vypínač. Hlavní vypínač funguje. Takže asi takhle, přátelé. Já udělám ještě hromadu detailních fotek. Zařízení vůbec jsem to nečistil, neotíral, jak to tady prostě stálo. Tady jsou různý asi odřeninky, takže vzhledově nic moc, bříška, tady nějaká šmouha. Jo, čili tady je to odřený nějaký. Ještě z druhé strany. Jo, takže tady vidíte nějaká odřenina, ale jinak o zvučnice nikde nabouraná není. Takže do prodeje to jde pod mým pořadovým číslem 177-128 jako zařízení k údržbě, k opravě. Tak, přátelé. Jo, to byla jiná. Byla pauza mezi písničkama. Už jsem myslel, že se to vrátilo do toho stavu jako předtím. Tak, takže já teď jdu udělat detailní fotky a pokud bude zájem, chce si někdo pohrát s bedínkou, jako nějakou váhu to má, čili bedínka se z toho, nebo něco se z toho dá ještě udělat. Takže já vám děkuji za pozornost.